Takže krásný dobrý večer. Já jsem si na dnešní večer nachystal téma, když padají rakety. O tom, co se stane, když kosmická raketa nedoletí tam, kam má. Protože samozřejmě, že ke kosmonautice stejně jako úspěchy patří nezdary. K těm vítězům patří poražení stejně jako kdekoliv jinde v reálném životě. No a když se podíváme na historickou statistiku, a když jsem se chystal na tu dnešní přednášku, tak jsem zjistil, že historicky je zaznamenáno 312 neúspěšných startů do vesmíru. 312 neúspěšných startů do vesmíru za těch 54 let, co létáme na oběžnou dráhu. Jen tak pro srovnání těch pokusů celkově o let do vesmíru bylo učiněno asi 4800. To znamená, že zhruba každá 16. raketa historicky spadla, nedoletěla, nedopravila náklad na tu stanovenou oběžnou dráhu. Takže ta úspěšnost dlouhodobě by se dala vyjádřit za těch více než 50 let zhruba na 94%. A takhle nějak se to drží i v poslední době. I v loňském roce jsme zaznamenali vlastně 5 havárií kosmických raket. Já začnu tím, že budu vzpomínat na jednu událost, která mě bohužel nepotkala. Většina pamětníků vzpomíná na to, co je potkalo, na to, co zažili a podobně. A já vzpomínu na takovou smutnou událost, na jednu kosmickou... No, vidíte, že technika zlobí vždy a všude, o tom ta dnešní přednáška je. Na jednu takovou smutnou událost, která mě bohužel nepotkala. Kalendář ukazoval 16. ledna roku 1997 a já jsem byl na Floridě na Missu Kennevern. Stál jsem tady na těchto tribunách a čekal jsem na start rakety Delta 2. O 5 dní dříve jsem viděl raketoplán Atlantis odlétat na orbitální stanici Mir a říkal jsem si, tak to byla paráda vidět ještě jeden kosmický start. Bohužel start rakety Delta 2 byl už několikrát odložený, asi 4x, nejinak tomu bylo i tento den. Raketa Delta 2 byla opět odložena, tentokrát z důvodu nepříznivého počasí. A byla odložena o jeden den na 17. ledna roku 1997. Já jsem jak na potvoru toho 17. ledna z Ameriky odlétal. A když jsem počítal čas, v kolik ta raketa startuje, tak by mě to na to letiště tak vyšlo na odlet letadla, tak jsem si říkal, vykašlu se na raketu, ať stihnu letadlo, ať je všechno v klidu, nebudu čekat tady, už jsem viděl starý raketoplánu a pojedu na letiště. Druhý den jsem byl na letišti, letadlo mělo mimochodem 6 hodin zpoždění. Raketa Delta 2 hladce odstartovala. Nastoupala do výšky 500 metrů a tam se změnila v ohromný gejzír ohně a trosek. Proměnila se v obrovský ohňostroj. Já jsem byl vlastně pouhých 80 kilometrů od tohoto místa. Takže to mě do dneška mrzí, protože raketa Delta 2 byla jinak velice úspěšným nosičem. Absolvovala více než 150 startů a zaznamenala pouhá 2 selhání. Z toho jedno to takto fatální a za takto dramatických okolností, ony podobné výbuchy jsou poměrně vzácné. Většina havárií kosmických raket se děje někde v průběhu funkce 2., 3., 4. stupně, kdy ten stupeň nenaběhne, kdy se ty stupně neoddělí, kdy se neoddělí aerodynamický kryt, čili je raketa někde daleko nad oceánem a tam prostě někde na prahu vesmíru v tichosti zhasne a umře. Ale takto úžasné exploze, smutné samozřejmě, ale divácky atraktivní, se dějí velmi, velmi málo kdy a velmi zřídka. Ten druhý neúspěch rakety Delta 2, ke kterému došlo, spočíval v tom, že se jí neodhodil jeden z 9 pomocných startovacích motorů a ona tak vlastně tahla sebou dál do vesmíru mrtvou zátěž a díky tomu nedosáhla plánované oběžné dráhy. Co bylo příčinou tady tohoto neštěstí? Co bylo příčinou tady tohoto výbuchu? To se nikdy nepodařilo zjistit. A tohle to je jedna věc, která je zvláštní u většiny startů kosmických raket, které se skončí špatně. Prakticky nikdy se nepodaří určit s jistotou příčinu havárie. Vždycky máme velkou pravděpodobnost, že jsme tu příčinu našli. Vždycky se domníváme, že víme, co se tam stalo, ale těch dat je zpravidla tak málo, že se to nepovede zjistit. Tady se povedlo zjistit pouze to, že jeden z 9 pomocných motorů
Ta raketa Delta 2 má na prvním stupni navěšených 9 pomocných motorů na tuhé pohonné látky. Každý ten motor má délku 13 metrů a průměr 1,3 metru. Je plněný tuhým palivem. Takže jeden z těchto motorů měl poškozenou svoji konstrukci. Ta jeho konstrukce je vlastně z několika vrstev. A on měl poškozených několik z horních vrstev. Čili když ten motor, který vlastně slouží jako nádrž a zároveň jako spalovací komora, že vevnitř hoří v celém tom motoru ta tuhá pohonná látka, tady chrlí plamen, aby tlačil raketu vzhůru, tak ve chvíli, kdy vlastně ten tlak vevnitř byl vysoký a ten plášť toho motoru byl, řekněme, nakřaplý, poškozený, tak v určité chvíli to nevydržel a roztrhl se. Co bylo příčinou ale tady toho poškození toho motoru? Samozřejmě, že se objevily různé konspirační teorie. Dokonce jsem četl tenkrát v novinách o použití odstřelovačské pušky, která měla tu raketu doslova a do písmene sestřelit, nebo o sabotáži. Protože nešlo o závadu zvnitřku rakety, ale šlo o jakousi vnější příčinu. Nevíme, ale s velkou pravděpodobností za to mohl přepravní kamion, který převážel tady tyhle ty motory od výrobce v Utahu na Floridu přes celé Spojené státy. Do té doby bylo převezeno na Floridu více než 300 těchto motorů bez jediného škrábnutí. Jenže ten starý tahač už byl takovej odrbaný, tak koupili novej. A ten novej tahač měl konstrukční prvky, které byl, když převážel se ten motor, tak byly ty konstrukční výstuže příliš blízko jeho povrchu. A shodou okolností ten motor byl poškozený na těch místech, kde ty výstuže u toho tahače, u toho speciálního kontejneru byly příliš blízko tomu motoru. Když se pak prováděly testy s převážením motoru tady v tomto tahači novém, tak se nikdy nepodařilo nasimulovat, že by se ty konstrukční prvky přímo toho motoru dotkly. Ale to, že se to nepodařilo nasimulovat, samozřejmě neznamenalo, že nemohlo při té přepravě k tomu poškození dojít. A je pravdou, že zatímco s tím starým tahačem přivezli 300 motorů zcela bezpečně, tak tady tento poškozený motor byl teprve druhým, který byl převezený s pomocí toho nového tahače přes celé Spojené státy. Když ten nový vyřadili a ten starý ze šrotu vrátili zpátky do služby, tak měli opět nepoškozené motory převážené přes celou Ameriku. Ale říkám znovu, prostě nepodařilo se přímo zjistit a ukázat prstem, ten tahač za to doopravdy může, za to, že nám nakřapl motor cestou. Nebylo to poprvé ani naposledy, co by pomocné motory na tuhé pohonné látky byly viníkem zkázy kosmické rakety. V květnu roku 1986 odstartovala z kosmodromu Vandenberg v Kalifornii raketa Titan 34D a po 8 sekundách letu se změnila v ohromný ohňostroj. Opět se nepodařilo zjistit přesnou příčinu, opět se podařilo zjistit pouze velmi pravděpodobnou příčinu a tou velmi pravděpodobnou příčinou byla špatně provedená oprava na pomocném motoru. Tady je strašně zajímavé vědět, jak ty pomocné motory fungují. Tohle je snímek, který vy možná znáte, nebo nějaký podobný z programu kosmických raketoplánů. Že raketoplány mají také pomocné motory, byť nejsou tak malé třeba jako u té Delty 2, ty motory u raketoplánu mají průměr kolem 4 metrů, délku 45 metrů, hmotnost 500 tun a skládají se vlastně z 500-tunových segmentů. A tyhle ty segmenty jsou odlévané, každý zvlášť odlévané znamená, že vlastně ten dutý motor, ta roura, se vezme do továrny, tam se odlije ta jeho vnitřní část, to palivo, ono je sice tuhé, ale do toho motoru se nalévá doslova do písmene v podobě jakési břečky a zůstává stále mazlavé. Nemá jakousi pevnou koexistenci, takže nahoře i dole musí být chráněno ochrannými plachtami proti odření a podobně. A když tam to palivo zaschne do určité podoby, tak se k němu přiloží jakási gumová plachta. Tady ji vidíte. To se díváte přímo na palivo a to se díváte na tu gumovou plachtu. A teď máte problém. Ve chvíli, kdy tam připlácnete tu plachtu, tak z technologických důvodů, byť se snaží sebe víc, se tam různě udělají bubliny. Takže jim nezbývá nic jiného. A zní to hrozně, strašně a úděsně. Než to na těch místech, kde vám vzniknou ty bubliny, proříznout.
A jak zalepujete na kole, když píchnete duši u jízdního kola, dáte tam záplatu, tak úplně stejně zalátáte tady tuto gumovou vlastně zástěnu v tom motoru na tuhé palivo. Zní to šíleně kosmická technologie, ale opravdu je to takto. Kdybyste tam měli ty bubliny, tak máte totiž jeden velký problém. To hoření by nebylo rovnoměrné. Tam máte uprostřed spalovací vlastně kanál a to palivo hoří tady odtud a odhořívá směrem ke kraji. Ty si představte, že byste tam měli nějakou trhlinu, bublinu, v tu chvíli by se zvětšila plocha toho hoření, nedej bože, že by se urval kus toho tuhého paliva. Co by to znamenalo? Kdyby se vám tady otrhl kus, tak by letěl tím spalovacím kanálem a mohl by na zlomek vteřiny ucpat trysku toho motoru. V tu chvíli by na zlomek vteřiny v tom motoru, v té spalovací komoře, nepřípustně vzrostl tlak a ten motor se roztrhl. Pro vaši představu, jakým tlakům ten motor musí odolávat. Zrovna motory u raketoplánu mají spalovací komoru silnou 10 cm. Jsou z 10-centimetrové ocely. Takže tam, když jenom na chvilinku, na zlomek sekundy, by došlo ke zvýšení tlaku, a ty spaliny, prosím vás, z toho motoru vyráží ven rychlostí 4 km za sekundu, tak si představte, že byste to na zlomek vteřiny ucpali, co by se s tím motorem stalo. Takže proto je potřeba, aby tam ty bubliny nebyly, proto je potřeba, aby to palivo bylo maximálně konzistentní, aby se z něho žádný kousek neutrhl, neucpal to, nebo to nehořelo jinak, než má. Vy i to hoření vlastně můžete regulovat ne tím, že tam přivádíte palivo. Jednou to zapálíte a hoří to, ale regulujete to tvarem toho zrna. No a tady došlo u té rakety Titan 34D k použití takto opravených motorů a pravděpodobně ta oprava nebyla provedena dobře, že skutečně podle všeho se ten plamen dokázal dostat k boku toho motoru velmi brzy. A na jednom místě ho prostě nejprve vyboulil a pak i roztrhl to železo. Americká armáda si začala dávat pozor na to, aby k něčemu podobnému nedošlo, takže do další podobné nehody uplynulo pouhých 7 let. Raketa Titan 4 byla v srpnu roku 1993 po startu z misu Canaveral zničena kvůli velmi podobné závadě. Byť si dávali pozor na to záplatování, byť to hlídali různými neinvazivními metodami, kontrolovali celistvost zrna a podobně, tak se rozhodli pro trošku nešťastnou opravu tenkrát. Jeden ten motor měl těch vyboulenin, těch vzduchových bublin příliš moc, tak si řekli, tak my to vyřízneme celé. A namísto osvědčené metody, aby tam dávali záplaty o velikosti několika decimetrů, se rozhodli prostě na větší část použít jednu záplatu o ploše asi 3 metry čtvereční. Simulace provedené po havárii, která vyšla asi na 1,5 miliardy dolarů, protože samotná raketa stála 400 milionů dolarů, plus vynášená vojenská tajná zpravodajská družice k tomu, tak pozdější analýza ukázala, že ta velká záplata udělala přesný opak toho, co měla. To znamená, namísto toho, aby ty bubliny ucpala, tak vlastně ten proud rozžavených plynů tu záplatu vytrhl, vyrval a tím ten motor poškodil tak, jak neměl. No a samozřejmě máme tady nejslavnější havárii, na které se podepsal právě selhání pomocného motoru na tuhá pohoná paliva. Havárii raketoplánu Challenger. Raketoplán Challenger startuje a mezi těmi spoji, které měly těsnit, kdy vlastně, jak už jsem říkal, představte si ty pomocné motory, když to řeknu opravdu velice zjednodušeně a lidově, jako 5 roliček toaletního papíru postavených na sebe. Uprostřed máte kanálek, kterým hoří, ve kterém hoří ta tuhá pohoná látka. No a hol, ty dva toaletní papíry netěsnily úplně dokonale a tady vyrazil už v okamžiku startu zlověstný černý obláček kouře, který pak se ucpal v působení aerodynamických sil. Nicméně tu cestičku, kterou už měl udělanou, si našel, vyrazil ven a v kritické 73. sekundě letu způsobil přepálení toho spodního úchytu motoru, ten motor se utrhl, špicí se zabořil do raketoplánu a pak už šlo ráz na ráz. Pokračovala ta destruktivní činnost. Co je velice zajímavé, tak u toho raketoplánu selhaly ony těsnící kroužky mezi těmi jednotlivými segmenty. Tam nedošlo k tomu, že by došlo k propálení té spalovací komory. Ta spalovací komora byla dimenzována na to, že může přijmout ty rozhavené plyny, ale musí se ty jednotlivé segmenty motoru k sobě přilnout a utěsnit. A tam byly spojovací segmenty,
které ovšem nebyly dimenzovány na provoz za tak nízkých teplot, při kterých Challenger startoval. Taková perlička, když NASA a Pentagon společně zahájili vývoj raketoplánu v 70. letech, tak je navrhli, když to zase řeknu zjednodušeně, jako letní stroje. Co to znamená? Nepočítalo se s jejich starty v období prosinec až únor. Počítalo se s 50 až 60 starty raketoplánu ročně, ale právě z důvodu, aby se nelétalo za těch nízkých teplot, na Floridě se můžete koupat i v lednu. To není problém, ale v noci tam ta teplota padá hodně, hodně k nule a často i pod nulu. Byť třeba sněžení je tam vzácné. A právě, aby se vyvarovali těchto nízkých teplot, tak se počítalo s tím, že raketoplány budou létat jenom od března do listopadu. Když pak přišly raketoplány ke slovu a zalétali se, tak se trošičku povolovaly ty otěže, pak bylo potřeba dohánět zpoždění, protože ten program nabíhal výrazně pomaleji, než měl a než se počítalo. Tak se tady na tyhle varování a různá opatření zapomínalo. No a když pak rampa raketoplánu Challenger vypadala v den startu jako ledové království a zase dodatečné simulace ukázaly, že tam byla na některých místech teplota až minus 18 stupňů Celsia, přičemž celý systém byl certifikovaný maximálně na 4 stupně Celsia nad nulou, tak samozřejmě, že o tu ztrátu těsnosti toho těsnicího kroužku jsme si vyloženě říkali a koledovali. Tady vidíte detail toho jednoho segmentu z pomocného motoru raketoplánu, jak jsou spojované. Ony jsou propojované tak, že jsou na sebe vlastně naskládané ty válce a jsou zajištěné 176 čepy. Tady vidíte ještě jeden z těch segmentů. Ty segmenty jsou na sebe posazené, jsou zajištěné těmi těsnícími kroužky a tady vidíte nasekaných 176 otvorů, 176 čepů. Proč kosmické rakety padají? Jak to, že jsme se do dneška nenaučili dělat je podobně rozumně jako třeba dopravní letadla nebo něco podobného? Především jsou extrémně složité. Jsou složité, já strašně nemám rád takovéto počítání, z kolika součástek se něco skládá. To nechme právníkům, aby si definovali, kolik, co je součástka, co není součástka. Takový polovodič má v sobě milion i součástek, ale budíš. U nacistických raket V2, u těch nejjednodušších raket, které známe, tak se uvádělo, že skládají z 20 000 součástek. U raket Saturn V, které nosili lidi na měsíc, se uvádělo, že ta raketa se skládá ze 2 milionů součástek. Teď to musíte mít všechno nachystané, kvalitní, odzkoušené, připravené, odladěné. Nemůžete si říct, tak dneska nefunguje to a to. Musí fungovat všechno. Jsou tam zdvojené systémy, ale ne každý systém je zálohovaný a zálohovatelný. Rakety pracují v extrémních podmínkách. Vezměte si třeba hlavní motory raketoplánu. A nemusí to být jenom hlavní motor raketoplán, to beru jako příklad, můžete si vzít jakýkoliv kyslíkovodíkový motor. Proudí do něho kapalný kyslík a kapalný vodík v teplotě minus 173 a minus 253 stupňů Celsia a teplota uvnitř spalovací komor je plus 3500 stupňů Celsia. Takže ten motor pracuje s extrémním mrazem a s extrémními vysokými teplotami a musí je zvládat. Turbočerpadla, která pracují s těmito pohonnými látkami, tak mají, tak se roztáčí na desítky tisíc otáček za minutu. Uvádí se, že kdybyste vzali turbočerpadlo z hlavního motoru z raketoplánu a vytvořili vodní gejzír, tak dostříkne do výšky 57 kilometrů. V takových podmínkách se pracuje. Chyby se neodpouští v kosmonautice. Jakmile ta raketa se jednou zvedne ze startovací rampy, tak už letí. Není žádné, tak zastavíme dneska, nefunguje to, to, to. Prostě to je okamžik pravdy, to je chvíle pravdy, kdy vlastně během několika málo minut se dostáváte na oběžnou dráhu a kdy během několika málo minut musí všechno fungovat. Ještě prosím těm extrémním podmínkám zpátky, to není jenom třeba o těch teplotách v raketových motorech. Vezměte si ta raketa, když startuje, jaké tam jsou vibrace. Tam nejsou problémem třeba pro kosmonauty, tam není problémem třeba přetížení nebo něco podobného. Tam jsou velkým problémem vibrace. Nejenom to, že by nemohli přečíst nějaké displeje, ale že by ty silné vibrace mohly přímo ohrozit jejich zdraví a jejich životy.
Stejně tak různá zařízení. Už byly zaznamenány případy havárií kosmických raket, kdy došlo k tomu, že třeba ta raketa nebo vynášená družice se prostě při startu rozsypala vlivem těch silných vibrací padajících při startu. Takže pracujete ve skutečně extrémních podmínkách. Dalším problémem u kosmických raket je to, že je to sériová výroba. Že nemůžete tu raketu vylepšovat, že pro každý start stavíte nový exemplář. No a konečně velmi špatně se zjišťují příčiny různých havárií. Já už jsem tady naznačil, že velice často se bavíme o nějaké nejpravděpodobnější příčině, ale nemáme ten pevný důkaz v ruce. Někdy ho máme. Někdy prostě se nám podaří zjistit, že jsme opravdu udělali to a to, a že spadne raketa, najdete motor a v tom motoru najdete zapomenutý šroubovák. To už se stalo, prosím vás. Tak víte, odkud ten vítr vane. No ale byly případy zaznamenané, kdy se opravdu nepodařilo zjistit přesnou příčinu nehody. Americká raketa Atlas. 25. června roku 1990 se nezapálil její horní stupeň, respektive zapálil se horní stupeň Kentaur, fungoval strašně krátce a pak odešel. Tak bylo provedeno vyšetřování a vyšetřovací komise dospěla k závěru a to podepsala, že zřejmě došlo k nějakému znečištění v tom potrubí toho stupně Kentaur. Že možná tam zůstal nějaký zapomenutý šroubek nebo bylo znečištěné palivo, prostě něco se dostalo do čerpadla, co bylo v tom potrubí. A to zadřelo čerpadlo nefungovalo a motor zhasnul. O dva roky později, 22. srpna, tak se do toho potrubí dala různá sítka, různé filtry, zpřísnila se kontrola toho potrubí. O dva roky později, 22. srpna 92, stejná raketa Atlas, stejný raketový motor, stejný stupeň, stejná závada. Tak bylo divné, že by dvakrát po sobě se podařilo tam zapomenout nějaký šroubek, nebo dvakrát po sobě bylo znečištěné palivo, tak se dělali rozsáhlé simulace a zjistilo se, že ta příčina obou dvou nehod je úplně jiná. Že ta první komise udělala chybný závěr, že vycházela ze správných dat, ale vyvodila chybný závěr. Tam se totiž u té rakety začal používat nový ventil, který netěsnil. Co to znamenalo? Ten horní raketový stupeň Kentaur pracuje s kapalným vodíkem a kyslíkem. A kapalný vodík a kyslík, jak jsme si řekli, pracuje při velmi nízkých teplotách a to potrubí toho stupně bylo před startem profukováno dusíkem. Mimo jiné proto, aby se z toho potrubí odvedla veškerá vlhkost. Protože jednak, aby se to potrubí podchladilo a jednak, aby se tam odvedla veškerá vlhkost. Protože když se tam ta vlhkost vysráží a máte tam krystalky ledu, tak při těch vysokých výkonech toho čerpadla ty krystalky ledu působí asi jako kdybyste do toho čerpadla sypali písek. Zadřete ho. Tam nesmí být žádná vlhkost. Průšvih byl, že se tam začal používat nový ventil, který netěsnil. Nikoho to tady na zemi při testech netrápilo. Tady se prostě motor profoukl tím dusíkem a hned se při zkouškách nastartoval. Nečekalo se těch 5-6 minut. Jenže když se tady startuje, tak ten Kentaur je ve druhém stupni, takže až první stupeň skončil svoji činnost, tak tím, že ten ventil netěsnil, tak už to potrubí bylo mírně zanešeno vlhkostí, která tam skrystalizovala a tím vlastně ničila to čerpadlo. Takže dvě rakety po sobě, stejná příčina nehody. Něco podobného se povedlo v roce 96 Rusům. 14. května roku 1996 v 50. minutě se rozsypala přední část rakety, startující rakety Soyuz. Raketa byla zničena. Vyšetřovací komise byla za dva dny hotová se závěrem. Špatná konstrukce nové družice, která nevydržela přetížení při startu a která se rozsypala. Konstruktoři družice se drbali za ušima a začali ji překonstruovávat. O měsíc později, 20. června 96, se další raketa Soyuz rozsypala ve 49. sekundě letu. První v 50., ve 49. Komise, všechny příznaky byly stejné. Komise se tenkrát dala trošku větší práci a zjistilo se, že to nemohla družice ani v tom předchozím případě. Že se začal používat z brusu nový aerodynamický kryt z laminátu, který je odlehčený. Protože samozřejmě každé kilo, které ušetříte na aerodynamickém krytu, znamená tak půl kilogramu užitečné hmotnosti navíc. Čili každý kilogram je dobrý kilogram. Jenomže bohužel ten laminátový kryt nebyl dostatečně otestován a on se vždycky v tom okamžiku toho největšího namáhání v té 50. sekundě letu rozsypal.
Takže vidíte, tím jsem chtěl jenom říct a ilustrovat a ukázat, že ono to stanovení té příčiny vůbec nemusí být jednoduché a že když stanovíte příčinu, tak ji často nemusíte trefit úplně přesně a úplně nejpřesněji. Nehledě na to, že co vydrží jedna raketa, nemusí vydržet druhá. Když v listopadu roku 1969 startoval na měsíc Apollo 12, tak tu raketu při startu trefil blesk. Ten sloup ionizovaných plynů, který zůstal za ní, tak vlastně posloužil jako bleskosvod, a když ta raketa byla ve výšce několika kilometrů, tak do ní sjel blesk a druhá část toho blesku udeřila do startovací rampy, že ta raketa vlastně za sebou vytvořila dlouhý bleskosvod. Ku podivu to rozchodila, posádka bezpečně přistála na měsíci a bezpečně se vrátila. Jediná obava, o co byla celou dobu letu, byla o pyrotechnické patrony, které vystřelovaly padáky při přistání zpátky na zemi. Tam byla obava, to se nedalo nějak zjistit, jestli ty pyrotechnické patrony, ten blesk, který projel tou kosmickou lodí, neodpálil. Jakékoliv jiné pyropatrony by nebyly problémem, ale tohle by byl průšvih na druhou. Ale když to vyhodnotili technici a kosmonauti, tak si řekli, tak jako předčasně přistávat nemá smysl. Jestli máme zhořet, jestli se máme zabít při přistání, tak jestli se zabijeme dneska, nebo se mezi tím ještě stihneme projít po měsíci, tak to se radši proběhneme po tom měsíci. Měli štěstí, pyropatrony byly v pořádku a celá posádka se bezpečně vrátila zpět na Zemi. V roce 1985 startovala raketa Atlas, do ní třískl blesk a raketa se rozsypala na kusy a nevydržela to. Takrát to byl velký spor, kdo za to mohl, protože on vlastně nikdo nic neudělal. Výrobce se bránil, raketa na něco podobného není testována. Vedoucí letu zase se bránil tomu, že podmínky počasí v okolí kosmodromu byly zcela v pořádku a vyhovovaly normám. Takže to je taková nehoda bez určitého a jasného viníka. Teď bych se jenom chtěl na chvilinku pozastavit u nějakého měření spolehlivosti kosmických raket, jak se vždycky uvádí takových těch 92, 98% a podobně. To je strašně pofiderní číslo. Já vím, že se uvádět musí, že lepší čísla, lepší měřítko nemáme, ale vezměte si, letí raketa, té raketě se při startu rozsype družice a raketa má hnedka záborné body, když fungovala naprosto v pořádku a naprosto bezvadně. Počítat třeba u kosmických raket horní stupně? No, jsou nedílnou součástí toho dopravního systému, ale pak si vezměte, že třeba dvě družice Vestar 6 a Palapa B2 vypuštěné z raketoplánu Challenger v roce 1984 právě kvůli nefunkčním horním stupňům nedosáhly správné oběžné dráhy. A nikdo nesvádí vinu třeba na raketoplán Challenger v danou chvíli. Podívejte se na různé varianty rakety Proton. Mimochodem jedna z nejspolehlivějších kosmických raket v historii lidstva. Byť má na svém kontě spoustu havárií, jenom pro zajímavost, když tu raketu zalétávali. Z prvních 25 startů 16krát havarovala. To je dost bídná spolehlivost, ale dnes má spolehlivost kolem 95%, čím se řadí k těm lepším nosičům. Když si vezmeme jenom verzi rakety Proton K, do dneška Protonu bylo vypuštěno asi 340 pro úplnost. Proton K, použitá poprvé v roce 67, tak má dlouhodobou spolehlivost 90%. Když si vezmete modernější, tady záleží strašně moc na tom, kolikrát která byla použita. Když máte tu verzi jenom jednou, tak samozřejmě se na 100% dostanete jednoduše a tady máte 4 starty a jedna havárie vám to hnedka kazí. Ale když si to vezmete dlouhodobě, tak má dlouhodobě i si započátím těch historických dětských nemocí spolehlivost 88%. A když si vezmete posledních 10 let, tak má spolehlivost 95%. Já si myslím, že je trošku nečestné tam opravdu započítávat třeba spolehlivost roku 95 do současné spolehlivosti. Tohle je taky taková kuriozní série tří raket Titan 4, které odstartovaly po sobě. Dvě v dubnu 99 a třetí v květnu 99. První havarovala, ovšem na vině té havárie byl horní stupeň EUS. Inertial Upper Stage. Tenhle ten horní stupeň selhal, vojenská družice se nedostala na stanovenou dráhu. Proto odstartovala další raketa, úplně stejného typu, ale s jiným horním stupněm, když si všichni říkali, to bude v pořádku, tam je jiný horní stupeň, chyba lávky. Ten stupeň Kentaur taky selhal. Tak odstartovala třetí raketa a to byla jenom v té základní verzi bez jakéhokoliv horního stupně a ta už ku podivu fungovala dobře. Jindy, když dojde k nějakému selhání, tak se rakety přerušují jejich lety na půl roku, na rok, na dva roky. Ještě k těm statistikám, co to je úspěšná mise. Vezměte si třeba tento start rakety Delta 4 Heavy v roce 2004.
kdy došlo sice k vynesení vynášeného nákladu na oběžnou dráhu, ale na úplně jinou než plánovanou. Jenomže to byl náklad, který byl pouze tvořen balastem, kusem železa. To byla zkušební let, který měl jenom odzkoušet tu raketu. Vadná čidla kyslíku v té trojici prvních stupňů způsobila, že se motory vypnuly o 8 sekund dříve, než měly. Takže tam ještě zůstalo palivo i kysličovadlo, ale motory se vypnuly. Šmitec nevadilo, druhý stupeň to dokázal kompenzovat, navedl ten vynášený náklad na jinou než plánovanou dráhu. No a teď, byla mise úspěšná nebo ne? Tam šlo jenom o otestování té rakety, čili teoreticky byla. Prakticky, kdybyste vynášeli nějaký náklad na nějakou dráhu meziplanetární, stacionární, tak by to samozřejmě průšvih byl, a takto ta mise byla prohlášena za úspěšnou. Raketa Energia při svém prvním startu v květnu roku 1987, tam mimochodem se skončil havárií málem po několika sekundách letu, kdy ta raketa o výšce 60 metrů, jak odstartoval, tak ještě nám se naklonila o 4 metry. Čili její špice se vychýlila o 4 metry, v tu chvíli všichni stuhli, ale ona to dokázala vybrat a letěla dál přesto do vesmíru, nikdy nic nedopravila. Tady při tomto startu a přesto ten start je považovaný za úspěšný. Proč? Ona totiž měla navést na suborbitální dráhu tady tento prototyp sovětské vojenské laboratoře Polyus. A tenhle ten prototyp vinou chyby v řídícím mechanismu z té suborbitální dráhy nepřešel na orbitální dráhu, čím zhořel. On byl tak trošku nešťastně udělaný, že měl motor vepředu, jo, tady pod tím aerodynamickým krytem. Takže proto, aby přešel na oběžnou dráhu, tak on se potřeboval po odhození od rakety otočit, zapálit ten motor, aby zvýšil svoji rychlost, a pak měl být na oběžné dráze, jenže on se otočil o 360 stupňů, takže ten motor byl znovu vepředu. A místo toho, aby si přidal, tak si tu rychlost snížil. Se stane. Co počítat do statistik? Raketa Zenit, používaná od roku 85, sama o sobě velmi neslavná statistika. Teď se tedy lepší, ale z prvních asi 30 startů asi 8krát havaroval. Čtvrtina startů byla neúspěšných. Společnost Sea Launch vlastně tuto raketu jenom s drobnými úpravami využívá ze svého mořského kosmodromu, tam má výrazně lepší spolehlivost. Takže Zenit sám o sobě má spolehlivost 81%, to znamená, že z 5 raket 4 doletí, 1 nedoletí. Sea Launch 9 z 10 doletí. Když to zkombinujete, nemůžete vzít průměr těchto dvou, protože každá má jiný počet startů, ale vychází to na 84% dlouhodobě. Taková kuriozní nehoda. V únoru roku 1998 si americká firma Global Star zaplatila vypuštění 12 družic na palubě rakety Zenit na oběžnou dráhu. No a ona ta raketa nějakým způsobem se vymkla kontrole, havarovala, družice skončily v oceánu, ale protože Rusové tenkrát ještě spoustu věcí neuměli, tak je dělali, se je učili dělat od Američana, učili se od Američana dělat třeba i komentování startu. Že oni na to nebyli zvyklí. V Rusku nějaké přímé přenosy startu. Oni měli první přímý přenos vysílaný v ruské televizi, sovětské televizi k startu kosmické rakety, prosím vás, v roce 1989. 32 let po Sputniku, takže oni tady tyhle komentování neuměli dělat, ale Američané to chtěli, že po nich, protože si za to platili, tak chtěli do ústředí té firmy přímý přenos startu kosmické rakety. No a tak Rusové najeli komentátora, tomu dali do ruky papíry a ten četl z těch papírů, co jako právě teď se děje, že? Takže, protože samozřejmě obraz na nějakou vzdálenost 2-3 tisíce kilometrů ta letící rakety nemáte nikdy, tam už máte pak různé animace, tak jim pouštěli Američanům animace, Američané bouchali zátky šampaňského, slavili úspěšný start, že komentátor jim to všechno z těch papírů pěkně přečetl a raketa i s družicema byla mezi tím už někde na dně moře. To byla mezinárodní ostuda neskutečného kalibru tenkrát. Zase statistiky raket Ariane, to přeskočíme, tady jsou zase, jak se s těma číslama dá různě čarovat, záleží na to, co do nich počítáte, zdali zkušební starty a tak dále, to přeskočíme. Ale podíváme se zase do historie, na starší selhání, můj oblíbený příběh ještě z doby předkosmické, z doby z počátku raketové techniky, který se stal v Novém Mexiku, na Bílých písích, na základně White Sands, bývalá dělostřelecká základna. Dělostřelcům postačovala, ale vojákům pro rakety už ne. Že dělostřelecký granát, který má rozstřel pár desítek kilometrů, tam to stačí, ale raketa, která může letět 100-200 kilometrů, to už je průšvih.
když se navíc vymkne kontrole. A tak se stalo 19. května roku 1947 to, že raketa z Nového Mexika zamířila do Mexika. A u města Juárez, Mexiko jako Mexiko, dopadla na hřbitov. Naštěstí nikoho nezabila. Takže to zní cynicky opravdu. Z hlediska živých duší ten hřbitov byl zrovna prázdný. Ale jako je to průšvih jak blázen, pochopitelně. Raketa přeletí hranice a zruší vám hřbitov. Takže z toho byl mezinárodní incident. A aby americká armáda tady ten incident vyžehlila, mimochodem, tenkrát začal hledat místo pro jiný kosmodrom, který by byl bezpečnější, kde by nebyly hřbitovy v letové trase, a rozhodla se pro Miss Canaveral. Takhle vlastně tohle je historie Missu Canaveral. Ta se napsala tento den. A tak americká armáda, aby si místní obyvatele už udobřila tím, že jim zrušila hřbitov, tak jim nabídla, že ty trosky rakety od nich vykoupí za nějakou vyšší cenu než cenu z železného šrotu. A místní Mexičani samozřejmě zapomněli na pietu a na všechno. A tak dovezli z rakety, která vážila při startu asi 3 tuny, celkem 14 tun trosek. Ke cti americké armády budíš přičteno, že všechny ty staré ledničky a kamna vykoupili. A diplomatický spor byl zažehnán. Takže i tak to může skončit havárie, že? Když půjdete do encyklopedii, do literatury, do knížek, do učebnic, kamkoliv, tak zjistíte jednu strašně zajímavou věc. Z tak historické události, jako je vypuštění první družice světa do vesmíru, není ze startu ani jediný snímek. Máte snímky z předstartovní přípravy rakety? Máte snímky Sputniku, ale neexistuje jediný snímek startující rakety? To má svůj ryze pragmatický důvod. Sověti je do dneška nezveřejnili. Ta raketa, když startovala, vypadala velmi prapodivně. Proč? Tady se podívejte na raketu R7 Semiorku. Ona má takové zvláštní uspořádání. Ona se vlastně skládá ze 4 návěsných bloků, co vidíte tady na boku, a z jednoho delšího středového stupně. To je, dalo by se říct, 5 identických zhruba. Technicky úplně ne do detailu, ale obecně se dá říct, že to je 5 identických motorů, každý motor má 4 spalovací komory. Těchle těch 5 motorů se rozběhne na startovací rampě a ta rampa vlastně funguje na jednoduchém fyzikálním zákonu. Ta raketa sedí na té rampě svou vlastní hmotností a ve chvíli, kdy ten tah těch motorů převýší hmotnost té rakety, tak ty startovací věže se začnou odklápět, ta raketa se, jak je uvolňuje, tak se zvedá nahoru a letí. U startu Sputniku došlo k problému, který se málem skončil katastrofou, kdy jeden z těch bočních motorů, označovaný jako blok D, naběhl pomaleji. Takže tady nebyl žádný příkaz ke startu, tady prostě se najela raketa na plný výkon a ve chvíli, kdy ten tah byl dostatečný, tak ona se zvedla sama. Takže ty motory hořely trošičku víc, až spálily trošku paliva, tak se raketa začala zvedat, jenomže tím, že ten jeden boční motor vlastně měl menší, tak on se pak srovnal. Po 20 sekundách letu naběhl na plný výkon, zase tam nebyla telemetrie, do dneška nevíme, proč se tak dlouho probouzel na rozdíl od těch brášků motorů, ale to je jedno. Tak díky tomu, že ten jeden motor, jeden blok měl nižší výkon, tak ta raketa vlastně startovala shaderem. Ona letěla na křivo. Na prvních 20 sekund letěla opravdu takhle nahnutá, možná ne tak moc, ale letěla nakloněná. A až po těch 20 sekundách se teprve srovnala. A proto Sověti vlastně do dneška nezveřejnili z tohoto historického startu žádné snímky, žádné záběry, protože na křivo startující raketa jim připadá do dneška jaksi nedůstojná. Naopak Američani se svým prvním startem neváhali pochlubit. Plánovaný na 3. prosince roku 1957, po několika odkladech uskutečněný 6. prosince 1957, kosmická raketa Vanguard zažehla svoje motory, odstartovala, vznesla se a po 2 sekundách letu ty motory vypnula. Takže skončila zpátky na startovací rampě, v plamenech explodovala. Zlomyslní američtí novináři i přezdili po vzoru toho neslavného konce sovětského Sputniku na kaputník. Ta družice, která byla vynášená, velká jak 2 pěsti dospělého člověka, tak byla tím výbuchem odmrštěna
do kaluže několik desítek metrů od rampy. Zde se domnívala, že už je ve vesmíru, protože byla aktivovaná tím, že jí měla vlastně pružina od toho horního stupně na oběžné dráze odmršti, tak začala vesele pípat v té kaluži. Tu družici našli, očistili a dnes se jí chlubí v uvozovkách v Národním muzeu letectví a kosmonautiky ve Washingtonu DC. Takže Američané nezačali taky nějak slavně. Není potřeba to nikomu nějak z té doby mít za zlé. Tady někde budu mít statistiky. Tady jsou statistiky. Podívejte se prosím na ty statistiky počátku kosmonautiky. V roce 57 byly 3 pokusy, když si vezmeme Ameriku a Rusko dohromady. Tam není potřeba je rozdělovat. 3 pokusy o let do vesmíru, jeden nezdar. V roce 58 29 pokusů o vypuštění družice a 20 havárií. Jenom Sověti měli 5 pokusů o start družice a 4 havárie. Oni s tím Sputnikem měli dost velké štěstí, Američané trochu smůlu, ale budiš. Američané měli 24 k 16 a 16 havárií. Vidíte, že ze 3 raket 2 havarovaly. Zhruba. Rok 59, 26 pokusů, 12 havárií. 60, 38 pokusů, 19 nezdarů. Tady už je to lepší, tady havarovala teprve každá druhá. Takže vidíte, že ty počátky kosmonautiky byly skutečně velmi krušné. Tady se chci zastavit takového zajímavého projektu, který není moc veřejný a který, o kterém se moc v různé literatuře nehovoří. Je to projekt strašně zajímavé, jednoduché nosné rakety. Je to raketa, která měla naznačení NOTS, Naval Ordnance Test Station. Byla to raketa o hmotnosti 800 kg a měla být vypouštěna spod letícího letadla. V červenci a srpnu roku 1958 došlo k 6 pokusům o dosažení oběžné dráhy s pomocí této rakety. Ta raketa měla prosím 5 stupňů na tuhé pohonné látky. A když si vezmete, tak každý z těch stupňů pracoval, a teď pozor, 1 až 5 sekund. Když si spočítáte, kolik dohromady těch 5 stupňů pracoval, tak zjistíte, že ty stupně pracovaly postupně 15 sekund a družice měla být ve vesmíru. Tam muselo být šílené přetížení, ale bylo to udělané záměrně. Oni nepracovali postupně, první, druhý, třetí, čtvrtý, pátý. Ale byla tam vždycky nějaká mezera. Že ten stupeň, ten první, druhý stupeň udělal první velký kopanec, druhý velký kopanec, po půl obletu planety měl zafungovat třetí stupeň, pak zase čtvrtý, pak pátý. Ta družice, na ní mělo působit přetížení až v řádu několika set G. Prosím, za 15 sekund máte být na oběžné dráze. Ale ten záměr byl takový vynést jednoduchou družici, jednoduchou levnou raketou. Do dneška nevíme, jestli se to povedlo. 5 pokusů prokazatelně selhalo. U jednoho se podařilo zachytit vysílání, pravděpodobně zachytit vysílání jedné z těch družic na oběžné dráze, jenomže tehdejší technika, a pak už se ho nepodařilo nikdy zachytit. A teď je otázka, jestli ta družice byla třeba na nestabilní dráze, že krátce na to zhořela v atmosféře, nebo jestli to bylo nějaké špatné zachycení nějakého signálu, protože ten záznam se nepořizoval tehdy. Radary neměly možnost zachytit těleso o hmotnosti 1 kg vesmíru, to prostě bylo po tehdejší rozlišovací schopnosti. Takže do dneška vlastně se vedou spory o to, a je to akademická debata, zdali přece jen jeden z těch startů nedosáhl oběžné dráhy. Jak je možné, že když tolik kosmických raket havarovalo, že starty z kosmonauty proběhly dobře, že neměli ani Rusové havárii, ani Američané neměli havárii, všichni ty rakety, teď jsme si ukázali, 2 ze 3 havarovaly a najednou Vostok, Voschod, Mercury, Gemini, všechno bez problému. To svádí vyloženě k těm konspiračním teoriím, že? Oni vypouštěli mnohem víc kosmonautů, ale zveřejňovali jenom ty, kdo přežili. Není to tak, na ty pilotované lety se kladl úplně jiný důraz. Do dneška, třeba v Rusku, technika, která je určená k pilotovaným letům, tak má speciální požadavky. Lidi, kteří s ní přijdou do styku, tak musí mít určitou zkušenost. Zatímco k jiné technice můžete přijmout, já nevím, plácnu teďka, dělníka nebo absolventa, který prostě má kvalifikaci, ale zaučuje se, že s tou kosmickou technikou přichází do styku poprvé, tak když jde někdo pracovat na raketě nebo na kabině pilotované,
tak už musí mít 5 nebo 10letou praxi za sebou. Druhá věc, vybírala se jen ta nejlepší technika. Rusové ty rakety dělali ve velkém. To znamená, že oni vyrobili třeba 50 raket a z nich vybrali 2, které měly při testech, při zkouškách nejmenší odchylky od očekávaných hodnot, nejméně poruchové komponenty. Oni už dopředu vybírali zhromady, když to přeženu, zhromady šroubků, ty nejšroubkovatější, ty nejlepší, ty, které byly nejpřesnější, měli 10 měřících přístrojů, vzali ten nejlepší z nich, který měřil nejpřesněji, a ten odložili pro tu pilotovanou misi a podobně, aby co nejméně eliminovali riziko nehody. Takže proto oni vlastně vyráběli i ty rakety pro ty pilotované lety jen z toho nejlepšího, co měli možnost dát dohromady. A uvádí se, že to stavili opravdu ze 4% těch nejlepších materiálů, že ze 100 přístrojů prošli těmi přísnými kontrolami maximálně 4%. Ostatní taky použili, ostatní taky byly špičkové kvality, ale tohle byly opravdu ty nej z nej. Nicméně ani v Americe, ani v Rusku se problémy nevyhnuly. Zrovna Američané by o tom mohli vyprávět. Před zraky novinářů se chtěli pochlubit, když už se blížil start prvního Američana do vesmíru na konci roku 1960, jak jsou připraveni, co všechno dokáží a co všechno jsou schopni předvést. Takže 21. listopadu roku 1960 došlo ke startu rakety Redstone s nepilotovanou lodí Mercury. Ke startu došlo, ale ta raketa uletěla asi 5 cm. Následně si sedla zpátky na rampu, protože letěla strašně krátce, tak vlastně ona si sedla a ten motor jak zasídal, tak ji posadil zpátky. Ale teď průšvih. Protože ta logika těch počítačů samozřejmě se na to nedívá našima očima. Selhal motor, vyletíme o 5 cm a vrátili jsme se. Ne. Hlavní počítač hlásí, tak pozor, právě jsme havarovali, protože se nám vypnul motor za letu. Co uděláme? Zachráníme kosmonauta. Vystřelíme záchranou věžičku. Jenomže druhý systém, který měl zajišťovat tady tu záchranu kosmonauta a který měl vlastně oddělit, tady není vidět moc dobře, kosmickou loď Mercury od rakety, ten ji držel pomocí zámku, tak ten to nevyhodnotil jako havárii. Ten měl zase jiný logický algoritmus a podle něho ta raketa byla v jednom kuse, takže byla zcela v pořádku. Takže loď nepustil. Ale věžička se rozjela na plný výkon, to znamená, že věžička se urvala od té kosmické lodi. A věžička odstartovala. Jedeme dál. Řídící počítač přemýšlí. Nevidí, jede podle svého algoritmu, tak si říká tak. Vypnuli jsme motor, vystřelili jsme záchrannou věžičku. Co to znamená? Jsme ve stavu nouze, napočítáme do 10 a vystřelíme padák. Za chvíli napočítal do 10 a vystřelil kryt padáku té kosmické lodi. Tady se padák, tady se ten kryt snáší na padáčku. A tady ono už to není vidět, pak na té skutečné sekvenci skutečně došlo k tomu, že se vystřelil padák po několika vteřinách. Takže jinak ta záchranná sekvence fungovala, jak měla. No a teď byl průšvih. Protože raketa byla plně natankovaná pohonnými látkami, kapalný kyslík a kerosen, jenže na tu rampu si nesedla tak, jak měla úplně přesně, takže ona tam víceméně tak nějak se klimbala. Nahoře byl padák, který jsem tam chytil trochu větru, že? Teď čekali všichni, kdy to strhne k raketě, nemohli, protože nevěděli, co si ty počítače ještě vymyslí. Tak začali přemýšlet, co udělají. Tenkrát to tam řídili, bylo pod patrolací těch nacistických odborníků, kteří byli deportovaní do Spojených států, tak ti přemýšleli o tom, že by šli domů, donesli si pušky a prostříleli tu nádrž kapalného kyslíku na dálku. Protože ten kyslík se pak rychle odvaří a to nebezpečí pomine. V tom jim Američané zabránili. Takže čekali, než se ty baterie vybíjí. Baterie, prosím, byly dimenzované na 15-minutový let, takže čekali 24 hodin, než se vybíjí. Ta raketa byla živá 24 hodin. A pak teprve se k ní mohli přiblížit a vypustit z ní palivo. Takže tento den vešel do dějin jako den, kdy NASA vypustila záchrannou věžičku, protože z té rakety opravdu nic, kromě té urvané záchranné věžičky, neletělo. Když se podíváme do historie, raketa Atlas byla strašně zvláštní konstrukce. Ona byla ze strašně tenkého materiálu, ona nebyla samonosná. Jinými slovy, představte si tu raketu jako jakýsi nafouklý balón, která, jejíž tvar se drží pouze vnitřním tlakem.
Ona byla z tak tenkého materiálu kvůli ušetření hmotnosti, že když nebyla natlakovaná, tak se zbortila vlastní vahou. Čili od okamžiku, kdy byla vyrobena, až do okamžiku startu letu na oběžnou dráhu a startu, musela být neustále pod tlakem. Několik desítek těch raket se zbortilo při skladování nebo při převozu prostě proto, že z nich ušel ten tlakovací plyn a oni opravdu se vyfoukli jak balón. Jeden z těchto incidentů dokonce zaznamenali kamery, kdy se ta raketa chystala na startovací rampě. A došlo tam k tomu, že ona opravdu, že ten první stupeň, tady už je normální druhý stupeň pevné konstrukce, a ten první, to je doslova do písmene balónová konstrukce. Ta raketa ji nafoukla vlastní před tlakem, pak je nafoukla tlakem paliva a i při startu ji musíte stále tlakovat, aby se vám prostě nevyfoukla. Při letu se to nikdy nestalo. Vždycky říkám jenom při skladování nebo při transportu. Tady vidíte, jak se tam ten první stupeň vlastně začíná bortit, když ten druhý stupeň vlastní vahou ji ničí tu raketu. A vidíte, že opravdu ho složil dolů, že se nepřevrátil, nezlomil nic. Opravdu se prostě složil, jak když zmáčknete, vyfouknete balonek. Tak už budeme pomaličku končit, mám pocit. Čtyři největší kosmické havárie v historii lidstva. Jestli jich připočítal Sovětský svaz v letech 1969 až 72, kdy vytvořil lunární raketu N1, raketu, se kterou doufal, že dobude měsíc. Všechny čtyři starty rakety o hmotnosti téměř 3000 tun se skončily havárií, takže Sovětům pak přišlo jednodušší ten program utajit, nikomu nic neříkat a měsíční program prohlásit za zbytečné plýtvání časem a finančními prostředky. Na co tehdy Sověti dojeli? To by se dalo rozebírat sáhodlouze, to je na samostatnou přednášku. Veliké zjednodušení bude, když řekneme, že ta raketa měla 30 motorů v prvním stupni a že Sověti neměli čas ani peníze na to, aby vytvořili zkušební stav, kdyby odzkoušeli celý první stupeň en bloc. Takže vlastně těch 30 motorů zkoušeli až za letu. Oni vyzkoušeli každý z těch motorů, všechno to bylo v pořádku, ale jako celé, když mělo jich fungovat všech 30, tak to nikdy nefungovalo, i ten řídící systém měl problémy. První raketa, ta byla ještě relativně úspěšná, odstartovala v únoru roku 1969. Ještě předtím, než odstartovala, tak řídící systém vypnul jeden z motorů a on vždycky, když se vypnul třeba plácnu tenhle, tak vypnul i ten protilehlý kvůli symetrii tahu. Vždycky se vypínaly dva proti sobě, to nevadilo, protože ta raketa měla rezervu 4 motory. Tam mohly být vypnuté dva páry motorů a raketa by dál letěla, jako by se nechumela. Tam se naopak s těmi výpadky motoru dokonce počítalo. Takže při tom prvním startu došlo k vypnutí jednoho motoru a zápětí na to protilehlého. Raketa letěla dál, ale v 55. sekundě letu vypukl v motorové sekci požár a v 70. sekundě skončil let výbuchem. Mnohem zajímavější byla havárie, které došlo v červenci téhož roku, kdy vinou znečištěného paliva, znečištění potrubí, jestli tam zůstaly železné piliny nebo matičky nebo cokoliv, to už nevíme, došlo k tomu, že vybuchl před startem jeden motor. Přesto to řídící systém nezaregistroval a nechal raketu vzlétnout. A jak letěla, tak začaly od toho vybuchujícího motoru vybuchovat a hořet další motory. Toho už si všiml. Takže začal postupně vypínat jednotlivé motory, až po 10 sekundách letu fungoval poslední motor, který kvůli chybě v elektronice se vypnout nepodařilo. Takže tady vidíte, to jsou velice nekvalitní záběry, ale všimněte si, tady tohle, co jsou tady tyhle ty flíčky, tak to jsou díry v prvním stupni rakety, jak vám povybuchovaly ty motory. Takže vy se tady díváte vlastně do útrob hořící rakety a tenhle dlouhý plamen na téhle části je ten poslední fungující motor, který se jaksi odmítnul vypnout. Raketa se začala naklánět, protože ten jeden motor ji začal samozřejmě převracet a tady se aktivovala záchranná věžička, protože kdyby byli kosmonauti na palubě, tak by tentokrát přežili, vidět, že věžička prostě odnáší kabinu z kosmonauty. Raketa se zřítila zpět na startovací rampu a tam explodovala. Podobně skončila i další havárie o 2 roky později, v roce 1971, a v roce 1972 v listopadu letěla poslední N1. Ta letěla rekordních, tuším, 107 sekund, než ji zničilo to, že se jí roztrhaly vnitřnosti, doslova do písmene, kvůli hloupé chybě, já se o kousíček vrátím,
ta raketa, aby neuměrně nevzrostlo přetížení, protože ona spalovala velké množství pohonných látek a samozřejmě, že na konci fungování prvního stupně začala být hodně lehká. Spalila drtivou většinu paliva, takže bylo rozhodnuto, že se vypne těch 6 motorů a posledních 20 sekund poletí jenom na ten svazek vnějších motorů. To je dobře vymyšlený, ale musíte spolu s těmi motory vypnout i turbočerpadlo. Tím, že jste vypnul ty motory, tak najednou došlo k přetlaku v tom palubním systému dodávky paliva. A to doslova a do písmena, že když jste vypnuli regulérně ty motory, tak to regulérně ty ostatní roztrhalo, protože tam došlo k přetlaku v tom přívodu paliva. Tohle to je chyba, na kterou byste přišli, kdybyste měli pozemní stav. Tady se na to nepřišlo, takže všechny 4 starty N1 se skončily havárií. Čínská kosmonautika, byť se můžeme na výrobky Made in China dívat skrze prsty, tak si drží velice slušnou statistiku. V loňském roce sice jedna čínská raketa Chang'e havarovala, ale prosím vás, to byla havárie po sérii 97 úspěšných startů. Takovouhle sérii žádná jiná země nemá. Byť v 80. a 90. letech to v Číně žádná sláva se spolehlivostí nebyla a zrovna na tuhletu havárii v Číně nespomíne rádi došlo k ní 14. února roku 1996, čili před 16 lety, na den přesně. A Čína na to, jak říkám, nerada vzpomíná, protože tehdy se pokoušela prorazit na mezinárodní trhy, takže vynášela raketa Chang'e 3B americkou družici Intelsat. Vysílala to přímým přenosem a došlo tam k havárii, která vešla do dějin jako svatovalentínský masakr. Ta raketa totiž, jak vidíte, tak jeden z pomocných motorů jí selhal. Už 2 vteřiny po startu o 2 metry minula obslužnou věž, takže neštrejchla o obslužnou věž, položila se a letěla vodorovně. V tu chvíli byl vypnutý přímý přenos z nějakého důvodu z Číny, a ta raketa přeletěla kopce a dopadla do daleké vesnice. Raketa 500 tun toxických pohonných látek. Čína oznámila, že startovací rampa nebyla poškozená, že teda byla zasažena civilní oblast a že je tam několik mrtvých, pak uvedla asi 6 mrtvých. Dnes se hovoří o nejméně 120 obětech a ty nejhorší scénáře možné hovoří o tom, že tam zemřelo asi 500 lidí. Tam nešlo jenom o to, koho zabil přímo ten výbuch. Vezměte se, raketa byla natankovaná, 500 tun paliva, následný požár, 500 tun paliva okysličovadla, ale i ty toxické plyny. On letí na asymetrický dimetylhydrazin a oxid dusičitý. No ale jinak Čína se tohle spíš odbočka, tohle nepatří do havárií, tohle jsou regulérní starty, prosím vás. Čína žádné dopadové oblasti pro svoje kosmické rakety nemá. Ona prostě akorát oznámí městu A, B nebo C, že zítra startuje raketa a že jim tam asi něco žuchne. Tohle jsou kusy čínských raket z naprosto regulérních startů ze startů z listopadu a prosince loňského roku. Jak vidíte, že oni opravdu, že to padá prostě někam mezi domy do obydlených oblastí. Takže Čína akorát zveřejní zprávu, že tento start přežili všichni. Takže vidíte, jaký je rozdíl, když Američané, Evropané a ostatní země staví, Japonci staví kosmodromy na břehu oceánu, aby všechny odhozené a vyhořelé stupně dopadaly do volných neobydlených oblastí, tak v Číně to zase tak moc vážně neberou. 2 dvojchyby. Došlo v historii kosmonautiky ke 2 haváriím, kdy se později zjistilo, že ty rakety vlastně měly 2 závady, které by je zničily sami o sobě. Raketa Athena v roce 1995. Souběžně na ní selhal navigační počítač a souběžně na její palubě začala hořet hydraulická kapalina, která sloužila k natáčení hlavního motoru. To znamená, že každá z těchto závad sama o sobě by stačila k likvidaci té výpravy. Raketa Ariane 4 v roce 1990, kdy technici zapomněli, prosím, v přívodním potrubí do jednoho motoru hadr. Oni tam dávají papírové ucpávky, aby do toho potrubí nepadaly různé plyny, odřezky při výrobě a podobně. Jenže nějak technik lajdák místo toho, aby tam dal papír, který je rozpustný ve vodě, schválně na to speciální papír, kdyby ho tam zapomněl, ne, on tam nacpal utěrku. A to tam pak zapomněl, pochopitelně. Takže jeden z motorů neměl dostatečně chlazení, zadřel se a ta raketa se rozlomila za letu. Vyšetřování ukázalo, že na druhém motoru unikalo palivo a
až uvnitř toho motoru vlastně, nebo uvnitř z našeho pohledu, jinak vně toho motoru vypukl malý požár, který by tu raketu taky zlikvidoval jenom o několik desítek sekund později. Takže i takové události jsou. Jedna z nejsmutnějších kapitol, zase ne přímo v kosmonautice, v raketové technice, se napsala 24. října roku 1960, kdy Sovětský svaz chystal start mezikontinentální rakety R-16. Rakety, která využívala kyselinu dusičnou a dimetylhydrazin jako palivo, jako pohonnou směs. To jsou obě dvě velice toxické látky. Jejich výhoda je v tom, že jsou samozážehové. Když je nalijete společně dohromady, tak hoří okamžitě. Což zase zjednodušuje konstrukci raketových motorů, zjednodušuje údržbu a podobně, ale má to taky několik háčků. Jeden z těch háčků je, že když tyhle ty látky natankujete do rakety, tak vám začnou tu raketu rozežírat. To se musí skladovat ve speciálním prostředí, ale jakmile ji pustíte do té rakety, tak máte v tomto případě 48 hodin na start. Podobné žíraviny se používají třeba i v ruských kosmických lodích Soyuz. Tam jakmile tu raketu, tu loď Soyuz jednou natankujete, tak víte, že má životnost od té chvíle 250 dní. S tím, že na oběžné dráze může být maximálně 200 dní, pak jsou její palubní systémy tak rozežrané, že už je nebezpečné ji dále používat. Tady došlo k tomu, že raketa byla natankovaná, jenže se začaly objevovat různé problémy. Navíc šlo o prototyp, takže ji ani nebylo možné vypustit. Jakmile jste jednou napustili těmito pohonnými látkami, tak nebyla možnost, jak z ní ty pohonné látky vypustit. No a teď to je zase na samostatnou na dlouhou přednášku. Prostě objevila se tam spousta různých chyb. Různých chyb na elektrických systémech, na navigaci, teď tam byly hádky, protože to byla vojenská základna, tak si představte, že tam vojáci pracovali na elektroinstalaci a neměli k ní technickou dokumentaci. Inženýr, který jim tu dokumentaci nesl, tak byl civilní pracovník, tak ho nepustili tady na nějaké bráně, která byla asi 2 kilometry odtud, tak ho tam nepustili i s tou dokumentací. Takže museli prostě dělat bez dokumentace a tak dále. Teď byl obrovský tlak na vypuštění té rakety. Jednak běžel čas technicky, jednak Chruščev sám volal asi 2x maršálu Mitrofanu Nedělinovi, kdy ta raketa konečně poletí, protože ji považoval za základ budoucí sovětské jaderné síly. Přeci jenom ta semiorka Korolevova byla dobrá, ale ta se hodila víc na kosmonautiku, rozhodně ne na bleskovou přípravu na start. Maršál Nedělin byl vzteky bez sebe, řval na těch 150 nešťastníků, co viseli na té raketě a snažili se všechno opravovat, že jaderná válka na ně nepočká, tak ať si pohnou. Nechal si té raketě přinést křeslo a všechno pozoroval pěkně z bezprostřední blízkosti přímo z té startovací rampy. Takže došlo k tomu, k čemu dojít muselo. Plně natankovaná raketa toxickými pohonnými látkami 140 tun, a došlo k tomu, že v jednu chvíli prostě v tom všeobecném zmatku, jen abyste si udělali představu, když zkoušeli třeba ventily v prvním stupni, tak zjistili, že když přepli v řídícím středisku ventily v prvním stupni, tak na skutečné raketě se přepírají ve druhém stupni. Že prostě ta elektronika byla naprosto lajdácky propojená, že to fungovalo, nefungovalo. No a tak jeden technik zjistil, že tam nějaký konektor, že nějaký tlačítko je přepnuto do polohy, v jaké má být po startu. A tak ho chtěl vrátit zpátky, pro jistotu se zeptal ještě druhého, jako jestli tohle to může beztrestně propojit. Tak ten říkal, že samozřejmě, že to má uvést do předstartovní polohy. Uvedl to do předstartovní polohy, tím ale otevřel ventily ve druhém stupni a to palivo a okysličovadlo začalo proudit k sobě do spalovací komory přímo na startovací rampě. Došlo k zážihu toho motoru druhého stupně, ten plamen v blesku rychle samozřejmě propálil motory nádrže prvního stupně. Takže ta směs toxická se rozlila po rampě, na které bylo 150 lidí a začala hořet. Tady vidíte utíkající nešťastníky, kterým to ovšem není moc platné, protože kdo neuhořel, tak ten se udusil. Zajímavé je, že do dneška se vlastně nepodařilo zjistit přesný počet obětí té havárie. Uvádí se, oficiální statistiky uvádí 90 až 92 mrtvých. Proč 90 až 92? 90 je oficiální seznam. Ale abyste si udělali představu, jaký tam byl tehdy šlendrián na té rampě a vůbec v tom okolí, kromě toho, že netuší, o kolik lidí přišli tenkrát, tak oni několik týdnů po té havárii našli 2 otrávené vojáky, jak jsou několik set metrů od té rampy. Ty našli prostě až několik týdnů po té havárii a to byly víceméně v bezprostřední blízkosti té rampy v té širé stepi kazašské.
Do nemocnice převezli asi 46 těžce zraněných a popálených osob. Jinak některé odhady hovoří, ty nejvyšší čísla hovoří až o 120 obětech. Do nemocnice přivezli asi 46 osob, z nich 19 během následujících měsíců těm zraněním podlehlo. Zase pro vaši představu, vojáci odmítli lékařům sdělit, s jakou chemikálií tito lidé přišli do styku. Takže ti lékaři prostě tam měli popálené, přiotrávené lidi a netušili vůbec, proti čemu by je měli léčit, čím by je měli léčit, proto ten počet obětí byl tak velký. Až po několika dnech byli vojáci ochotni přiznat složení těch chemikálií, se kterými přišli do styku. Rusové se nepoučili. O 3 roky později, na den přesně, 24. října roku 1963, stejná raketa R-16, opět na rampě, opět plně natankovaná, tentokrát pouze únik pohonných látek z nádrží toxických si vyžadal životy dalších 7 osob. Od té doby na památku těchto dvou katastrof se z Bajkonuru 24. října nestartuje. Raketa Kosmos v roce 1973 byla natankována na startovací rampě, zjistili se technické problémy, proto bylo rozhodnuto vypustit z ní palivo, odvést ji zpátky ze startovací rampy do hangáru. Bohužel opět na rampě došlo k výbuchu, 9 mrtvých. Raketa Vostok v roce 1980. Výbuch plně natankované rakety přímo na startovací rampě před startem. Pomník, který na kosmodromu Plesetsk do dneška čítá 48 jmen. No a jenom jednu oběť si vyžadal start rakety Sojus Združující Foton v roce 2002. A to obětí byl zvědavý důstojník, který když viděl, že vybuchla raketa, tak šel k oknu a díval se přes zavřené okno pěkně z tepla své kanceláře. To je ta nejlepší věc, co můžete udělat, mezi sebe a tlakovou vlnu posadit skleněnou tabuli. Co to s váma udělá, si asi dovedete představit velice snadno. Raketa Ariane 5, už se blížíme ke konci, to byla ostudy kabát, který si Evropa ušila v roce 1996, kdy do vývoje rakety Ariane 5 investovala 8 miliard dolarů v přepočtu na americké dolary. Vývoj raketoplánu pro vaši představu stál 10 miliard dolarů, byť o nějakých 15-20 let dříve. Takže náklady srovnatelné s vývojem raketoplánu, aby se ušetřili nějaké penízky, tak se do Ariane 5 použil navigační systém z Ariane 4. Jenomže samozřejmě, kromě jména, ta raketa nemá z Ariane 4 vůbec nic společného, jiné motory, jiný profil letu, všechno. To znamená, že raketa odstartovala, řídící počítač ji vedl, ale kontrolní systém se domníval, že letí špatně, proto se pokoušel korigovat tady tuhletu odchylku a dopadlo to tak, že ta raketa se prostě za letu rozlomila, protože korigovala odchylku, která neexistovala. Takže velice drobná vlastně softwarová závada, hardwarově byla raketa zcela v pořádku, no a softwarově došlo k tomu, že se opravdu rozsypala za letu ve 40. sekundě letu za kusy. Blížíme se do finále, jsem říkal, nedával jsem si rozhodně za cíl seznámit vás se všemi haváriemi, těch bylo 306, ale vybral jsem si jen ty nejzajímavější, nejkurioznější, nejpoučnější. Co se s těmi haváriemi dá dělat? No ono toho moc není, protože opravdu jednou z možností je udělat sériovou výrobu, i když dnes startují některé rakety opticky bráno jak na běžícím pásu, tak stále se nedá mluvit o sériové výrobě. Pořád je to kusová výroba, i když máte 10-12 nosičů jednoho typu za rok, pořád je to kusová výroba. Samozřejmě, že každý kus musíte otestovat a každá sebemenší změna se může projevit tam, kde to nečekáte, nebo jak to nečekáte. Vzpomeňte si na ten ventil, který pouštěl vlhkost do motoru, prostě v rámci zlepšení se vyměnil jeden ventil, jeden drobný ventil u motoru a už to zlikvidovalo 2 rakety. Vzpomeňte si na ten laminátový aerodynamický kryt, odlehčíte kryt, snažíte se raketu zlepšit, rub a máte zase průšvih na krku. Takže drobná akce může vyvolat naprosto nečekanou reakci, čili pokud ty rakety budou kusové, tak budou stále padat. Kvalitní testování. Proč byla raketa Saturn 5 vozící astronauty na měsíc tak úspěšná? Protože ji testovali neskutečně důkladně a několik let. První stupeň rakety i s motory byl posazený na stav ve Stanisově zkušebním středisku a tady byl opakovaně zapalován. Až ve chvíli, kdy prostě bylo všechno v pořádku, jak se ten stupeň vzal, aniž by z něho odmontovali jediný šroubek, položili ho na loď a odvezli na Floridu na lodi. Tady ho postavili na rampu a znovu zkoušeli a testovali měsíce a měsíce.
bráno dnešní optikou, ta raketa byla pozlacená. Přepočteno na dnešní peníze, ta raketa by jeden start vyšel na 2,5 až 3 miliardy dolarů. Což je několikanásobně víc než starty předražených raketoplánů. Čili to důkladné testování se tady samozřejmě vybralo tu svoji daň v podobě naprosté úspěšnosti, ale za cenu enormních finančních nákladů. No a pak je to poučit se od jiných a neopakovat chyby jiných. Pochopitelně ty různé havárie tady byly, jsou a budou. Takže jde o to si vzít těch 312 kosmických katastrof, kterým tady dnes dosud došlo, a podívat se na to, jak neopakovat to, co už místo nás našli jiní. Děkuji vám strašně moc za pozornost. Máte-li nějaké dotazy, můžete klidně hnedka teďka, nebo mi klidně napište na e-mail. V rámci svých časových možností vám rád odpovím. Takže prosím, dotazy. Děkujeme.